to ani neumím, tohleto. Máme tento má v ruce. No, jedno, pojď. No, tebou se má sehrávat někdo jiný, a ne proudat z levý strany. No? Už to dáš takhle po každý? No, víš. Já vám nechtěl být tady krát jako takhle. To si vemeš a... Doběhnem, nasadíš a jako teda vyhaz. Ne. Tak pomalej, pomalej. Vypadlej. Ne. Detail. Dost toho. No, to už vyšlo, ale ještě to se nevzali. To možná i bude startovaná. A když již bude nastartovat, tak by se tam mohli dát jedno Bčko. A když už tak do toho vodu. Dobré, tak je daleko koukáš, aby se nepřeběh, víš?